Co je dneska za den? Pátek 13. Co mám říct? Holky, víte, co se dneska stalo? Mama. Tak ahoj. Ahoj. Ano, tak Dozej, čekaj. Já co si mě... Víš co? Být cvičky. To je To jedno. nevadí, či? No, řekni to. A nemají být cvičky. To nevadí, se na to jdeme. 3, 2, 1, Janko. Ono už je tolik, jo? No tak chvátej, aby jsme byli už co nejdřív doma. Jdeme radši s Katkou? Jo, vezmeme. Koho tam zdravíš, když tam nikdo není? Že? Není. Tak co máš vidiny? Ty máš vidiny, já to ti... Počkej, nestojí tam nějaká holka. Hej, počkej, nestojí tam... Hej jo, tam někdo asi, já se bojím. Tak. Vidíš tu krásnou modrou oblohu? Ty už nehráváš? No. Půjdeš to se na ty nechty? Budu. A než... Tak Čau. čau. Zvládneš to sama jít? Jo, zvládnu. No tak ahoj. Čau. Co to nejde, jak se to zasypalo? Tak ahoj. Chceš to pak pokazit? Však pojď venče, je sobota. Jo, jdem. Jdem.